Dámy a pánové, dobrý den. V poslanecké sněmovně proběhl mimořádný bod k privatizaci OKD. Premiér Sobotka a miliardář Bakala nás všechny připravili o desítky miliard korun. Sobotka OKD prodal svému kamarádovi Bakalovi za 4,1 miliardy korun. Dnes jsme v poslanecké sněmovně předložili tuto studii, která odhaduje OKD na 52 miliard korun. 44 tisíc hornických bytů v Havířově, Ostravě a Karviné, 1200 hornických bytů na Kladně, koksovny, společnost OKD, doprava, hornická nemocnice v Karviné či hotely a další nemovitosti byly Bakalovi předány úplně zdarma. Dnes jsem se premiéra Sobotky na tyto věci přímo ptal. Místo toho jsem slyšel hodinovou pohádku o ničem. Chceme za OKD dohnat premiéra Sobotku k odpovědnosti, proto jsme předložili návrh s více než 40 podpisy poslanců na zřízení parlamentní vyšetřovací komise k privatizaci OKD. Podle důkazů, které máme, by měla komise potvrdit, že OKD byly prodány hluboce pod cenou a v podstatě předány Bakalovu impériu zdarma. Chceme, aby komise potvrdila, že stát přišel o desítky miliard korun. Chceme, aby komise usvědčila Bohuslava Sobotku a další členy tehdejší vlády z nevýhodné privatizace. Cílem našeho snažení je donutit premiéra Sobotku k rezignaci.